Jdem? Hmm. Jdeš. Či trochu magu, psycho, ale... Já už jsem nemohl na ten takový vojáček zautít zesit. To jsem objel, srabácky. Já jsem to přeskočil, ale do prdele, ale říkal jsem, nemám sílu, ale... Úplně uvařený. Normálně jsem přijel, jsem se tady klepal jak replík. Tak jen to má.